Na jaře roku 2021 uplyne přesně 75 let od prvního ročníku Pražského jara v roce 1946. Jeho cílem tehdy bylo přinášet naději a úlevu po strašném období druhé světové války. Dnes není situace tak vážná, ale zajisté není jednoduchá, a tak můžeme říci, že po každé zimě přijde zase jaro, tedy Pražské jaro, a to nadcházející má skvělý program. Ať už se jedná o hostování prvotřídních zahraničních orchestrů, komorních souborů a solistů, výjimečné koncerty se starou hudbou, nebo nejžhavější novinky hudby současné. Mou vlast na zahajovacím koncertě zahraje Rundfunksymfonieorchester Berlín se svým šéfdirigentem Vladimírem Jurovským. Jurovský patří mezi největší dirigentské osobnosti současnosti. Jeho interpretace jde vždy pod povrch a je strhující. London Symphony Orchestra, který bude hostem Pražského jara, je dlouhá desetiletí považován za nejlepší britský orchestr. Do Prahy přijede se svým staronovým šéfdirigentem Sirem Simonem Rattlem. To je dirigent, kterého v Praze zajisté nemusíme představovat. Po vystoupeních na Pražském jaru s Birminghamem a berlínskými filharmoniky budeme mít možnost být svědky vlastně třetí velké umělecké éry této slavné osobnosti. Listovský program přiveze nejlepší maďarský orchestr Budapešť Festival Orchestra s dirigentem Ivánem Fischerem. Solistou bude korejský klavírista Song Jin Cho. Zcela emotivní rozměr má pro Pražské jaro každé hostování symfonického orchestru Bavorského rozhlasu. Je to totiž těleso, u kterého působil nejdelší éru své emigrace zakladatel Pražského jara Rafael Kubelík. Orchestr přijde do Prahy s českým dirigentem Jakubem Hrušou, který je pravděpodobně nejúspěšnějším zástupcem nastupující generace českých dirigentů. Rezidenčním umělcem Pražského jara bude německý klarinetista a skladatel Jörg Widmann, který v Praze dosud nikdy nevystoupil. Představí se na 3 koncertech jako skladatel, komorní hráč i jako solista s orchestrem. Huelgas Ensemble nám připomene 500. výročí Joskena Depré. Z jeho pozdní tvorby připravil dirigent Paul van Nevel program šitý na míru Pražskému jaru. Uslyšíme dokonalá moteta a šansony a možná uvidíme i Paulův doutník. V rámci víkendu komorní hudby vystoupí Fantasm, soubor viol da gamba. Zahrají svůj kmenový repertoár, tedy hudbu od anglické renesance až po barokního skladatele Henryho Purcella. Opravdovost a grácie. To se mi vybaví, když poslouchám Ensemble Correspondance. Na jejich prvním pražském vystoupení zazní Marc-Antoine Charpentier. A jak říká jejich umělecký vedoucí Sébastien Dossé, byl to právě Charpentier, kdo stál u kolébky tohoto špičkového francouzského souboru. Stálicí Pražského jara je miláček pražského publika americký pianista Garrick Olson. Ten si vždy pro pražské publikum připraví nějakou speciální věc z české hudební literatury. Tentokrát zvolil Janáčkovu sonátu 1.10.1905. Můžete se také těšit na skvělého norského klavíristu Leifa Ove Ansnese, který spolu s Mahler Chamber Orchestra přiveze mozartovský program. Zcela poprvé vystoupí na Pražském jaru dnes již velmi slavný tajvanský houslista Ray Chen. Ten provede ve spolupráci s pražskými symfoniky skladbu Eduarda Lala Španělská symfonie. Velmi se těšíme na recitál lotyšského houslisty Gidona Kremera. Je to legenda Pražského jara. Je až neuvěřitelné, že mezi lety 1974 a 2014, kdy byl u nás naposled, vystoupil na Pražském jaru celkem 10krát. Novinkou Pražského jara je dvoudenní formát Prague Offspring v Centru současného umění DOX. Do Prahy přijede špičkový rakouský soubor Klangforum Wien. Rezidenční autorkou bude Olga Neuwirth. Novou skladbu přímo na objednávku Pražského jara píše Martin Smolka i celá řada dalších výrazných autorů.
V roce 2021 si připomeneme významné jubileum jednoho z největších autorů 20. století Igora Stravinského. Jeho dílu věnujeme významnou část víkendu komorní hudby a jeho velká díla také zazní na 4 symfonických koncertech. Na pozvání festivalu přijede také Filharmonie Brno se svým šéfdirigentem Denisem Russellem Davisem. V české premiéře uvedou 12. symfonii Philipa Glasse. Tento americký skladatel napsal vokální part symfonie pro beninskou zpěvačku Angelique Kidjo. A Angelique Kidjo také vystoupí na 2. koncertě se svou kapelou ve Fóru Karlín. Na závěr festivalu zazní jedno z nejvýznamnějších děl Igora Stravinského Oidipus Rex. Tuto operu oratorium provede Česká filharmonie, kterou bude řídit britský dirigent Mark Wigglesworth. V titulní roli Oidipa vystoupí Štefan Margita a role vypravěče se zhostí Martin Mišička, umělecký šéf Davidského divadla. Pražské jaro 2021 bude mimořádné. Nenechte si ho ujít.